Satanův triek na sociálním vršku z pouhé země koule při úplňku při oblevě stínů. Košatej jabloně spody u slíků za membránovým plotem teologie. Mají ve svém středu zvrácně přerostlé krmítko s tak uhračivě lidskými dveřmi a se z té báně sliné zvuk. To satan hraje na housle řezané z jeslí a ty housle buchří v tóny, v hudbu. Ďáblová harmonie nedává temnotě odpočinku, jakoby stesk měsíce drbal svými nechty. Různé akordy stkají do hlavy a do srdce. My, lidé, úlisným kalkulem pozbyli jsme ladnosti. Ladnosti, jejíž aroma čpí ze satanova vrcholného trilku. On si housle nadopoval i klafunou. Na posládkovém podnozu jsme mu poskytli chtrychtýřovitých schmokách plných duší. Struny má ze skřipcem vystužených komárů. Válkochtivé noty, cukernatící akordy. Satan a jeho zvuk. Růzy plný ďábel a rozospávající trilek. Ďábel je ten entropii doplňující solista. Ďábel je ten šéf bulváru konfet z peří hus. Ďábel je ten hluboký doprovod podkresleného hříchu. Melodie satanova uspává a uspává. Chrácholivé ozdůbky, jemňoučké trlky, nevyžeme ji pryč. Utpěl se vrací a nelze ji zapomenout. Jakoby pitval etitu lidskosti. Nímrá se v nás, smyčcem uhrává peřiny až. Ďábel je ten, co tahá za želky. A co tva zígne, když hřích spadne do klína. A jen se gebí, když poznáváme hlubiny. Úskočné tóny v trilku, to vrzají kolébky. Satan hraje, vzdej to. Dávám ti pokoj. Osvoboď se od dění. Dá být jím pokoj tobě. Jen ulení. Ulení. A člověk spotvořeně padá do limbu. Bělmo se mu obrací na vesmír. Zahadí se do sebe. Melodie se utkvěle vrací a vrací. Nekončící ozvěny v prázdné síní mysli. Ohromná sivá sluje té duše. Už jen nezvladatelný spánek šedé nicotě. Člověk se nic hlíží, v lidském obrazu vybledlém až na treň. To ďábel tleská, ale nepřestává fidlat dál. Aby se nikdy nepřestali klíšit oči. Aby melodie pořád udávala směr k hříšné harmonii. Aby lidé pokračovali ztráci. Tak pořád zní satanův trilek. Od jak živa navždy na smaté. A pokouší. Zdej to taky. Přijmi klid. Spí nerušeně. Opust zoufalou a marnou snahu. Připust si dolů. Jen se pust. Propadni se. Spí.